Čau lidi, já jsem Frty, je tu se mnou Poli. No a mám tu pro vás tu challenge, kterou jsem vám slíbil. No a o co vlastně půjde? Půjde o to, že tu má Poli kuličkovku. No a budeme do sebe střílet, každý asi tak 10 kulek. No a kdo řekne první out, tak co? Prohrál, že? Takže jdeme na to a připravte se, že to bude bolet. Tak jo, tohle je první rána z 10, že jdeme na to. 3, 2, 1. Tak jo, teďka vážně, je to Milk Challenge, co jste mohli vidět v popisku videa. No a úkolem je to, že každý vypije 1 litr mlíka, samozřejmě ve sklence, nejsme žádné prasata, že? Určitě se budou na to dělat nějaké holky. No a musíme to vypít v nejkratším čase, takže to je 57 vteřin, aby jsme překonali jeden rekord, který tady mám. No jeden, mám jich tu trochu víc, takže... Však tam nemáš nic napsané. Mám tu nějaké jména, které jsem si našel. No a přečtu je. Však tam nemáš nic napsané. Já vím, ale tak oni to neví, ne? Tak... Ale mám tu jedno, fakt, mám tu jedno. Je to a ty 57,2 a blablabla, to jsem si zapomněl napsat. Takže tohle je stanovený limit, co musíme překonat. Když ho nedáme, no tak to bude dost trapný, takže jdeme na to. Tři, 2, 1, teď. Tři, 2, 1, teď. Tak jo, doufám, že se vám to video líbilo, jestli ho dejte like, jestli ne, tak dislike, můžete sdílet, komentovat a tak. A my se s vámi loučíme u nějakého dalšího videa, můžete mi klidně napsat další challenge, třeba takový challenge loupat banán s holýma nohama, to by šlo, že? No tak my se s vámi loučíme a čau.